rozhodl jsem se natočit Counter Strike a jdeme na to. Tam mě pozval ty jednička, dost pěkně Snoop. Ale uvidíme, prv na to. Toto je můj spíš líp hrou v Dotě, jo, než Counter Strikeu, ale uvidíme. Já si první vypnu menu písničku. Fuj, písnička, to je pak dětinský. To nemůžu. No, tak chvíli musíte vydržet. Nejspíš to střihnu a uvidíme se až ve hře. Ticho, říkám! Já ti říkám, buď ticho do prdele! Víš, já to natáčím. No co? To vystřihneš, vole. Dobrý začátek. Jo.